Tak jsme na věži v Trogiru, katedrály. Je to tady šíleně vysoký. Je vidět Split? Tam je v dálce někde. Tak tam v blízkosti je vidět Split. Jo, jo, no. Na letiště, tak představí ty vrtovníky. Ukáž, kde? No, už nejsou vidět. Aha, tam někde je, jo. Tam vlevo je letiště, jak svítí červený světlo. Já nějak vůbec nevidím červený světlo. Tady mají zvony. Máme někde loď. Někde? Ne, tady blíž. Já myslím, že bude tady, ne, tam dá. Já teďka nevím, kde, je tam až vzadu, za tou pevností? Ne, vlevo od pevnosti. Vlevo od té věže, v podstatě první a druhá. Počka, kde je pevnost? Tady je pevnost. Tak se podívej na ty budovy. Jo, budovy vidím, tak některá tady z těch asi bude naše loď. Jo, možná, že ji vidím. Tady je náměstíčko a je to vysoký asi 41 metrů.